Čau, tady vás vítáme u dnešního videa. Dneska je tu se mnou Ortík.cz Čus, čus. a budeme hrát mapu asi Zlatý Warrior se to jmenuje. A tady bereme věci. Každý si bere půlku. To asi beru. A teď nechám nějaký potion. To je jako pro mě. No, No, jo. Se hodí. tak to zkusíme nás s tím potionem. Ale to nebude takový dřeva, je to přeskáčeme naraz. No, stejně budeme takový dřeva, já jsem spát už rovnou pata. Já to jdu zkusit, já. Ty jsi ani neskočil. Já jsem to přejumpoval. Prdeli všechny věci. A ty jsi to udělal se speedem? Bez. To je dobře, protože já už nemám žádné věci. Takže to je začátek tohle, jenom... Jaký vlastní server v Minecraft? Tak za A, Netfire. Za B Minuji. Sice on nevlastní ani jeden server, ale to je jedno. Prdele. Jde si to čudlíkem. Jo. Tak. Tady se má vzít asi Minecraft. Když tak by to pro nás mohl někdy doplnit. Když ho to tak napadlo hezky stavět. OK, takže jedeme. Jak největší cigašky. Jestli to jak láglo. Já nevím, proč je to nejde. Debile! Vyjeme. Pojď, radši to dojdem, to je kousek, by to měl být. Protože to nevyjedeš, on to udělal pěkně debilně ten, co to stavěl, ty kové. Takže tady vidíte, co my tady hrajeme. Za mapy mě ujel vozík. Ty hovado, to ti nevyjede, kolikrát to mám říkat. To je kousek jenom tady, nepostřeš ani ty. Takže, jak vidíte, hrajeme tady takhle sexy mapy, které ani nevědou, ale... Tady, no to je jedno. Tady je nějaký prut, to nic nejmoc tady dělá Minecraft. Nekoukejte se do dispenseru, tak sorry, ale jak si tam spavnul, když jsem zapomněl asi dát čudlík. No to je jedno, no budeme se teda koukat a dám. Jmenuji si prasátka. Počkej, tady jsou prasátka. Tady jsou prasátka. No. Ty vole, to stojí zali najednou z ničeho nic. To mě teda zajímalo. Teďka tady to musíme přečampovat. Na praseti. No na prasadí určitě. Sorry, jestli to ti spadneš do lávy. Lepče partí se dávně radši. Takže takhle se to hraje po cigánsku, kdyby někdo nevěděl. Dost divná mapa, který kretén nejstvořil. Přeskočil jsi. Taky hoříš. Já jsem na druhý straně. Já jsem chcípl. Já můžu dát back, potom tě portnu. Počkej, tak já dám back. Prdele, kde teď jsem? Jo. Ne, já jsem to dokončil tady to celý. Jakoby. Skákání, ne, proto jsem tě chtěl portnout. Takže já se dám hezky back. Tak, protože já jsem poctivý člověk, víš jak. Portni se. Jo, portnu. Takže já jsem Radši. moc poctivý člověk, takže... Tak. Takže prostě tak. Co to je? Sironoru. To víš Ty tak vole. s pískovcem. Ty vole, tak jako který kreten to udělal. Jo. Mám menší lagy, takže... Já nemám žádný. A ty nemáš vlastně. Ej, sexy lady. Tak si na mě for. Jo, ty si távla, jak jsi to ukázal. Takže nic jste neviděli, nic jste neslyšeli. Ten je to dokonce rozbitý. Hej. To no, nebudeme griefovat, radši se vrátíme zpátky. Jo, já jsem na konci.
Hej, Hortík. Hej, Hortík, já taky venku. Takže Tam tak, dokonce. Co to, mě zajímalo, jestli si tamhle stavěl, vole. no ta jedna, vole, jak jsme to dokončili tu mapu vlastně. Ale tady je Blaze. Vajíčko. Tady je Blaze. Taky tě Vole. zabil někdo. Jo. Takže objevili jsme se tady a můžeme jít dopředu. Pojď za mnou, po mě střílí Blaze. Já jsem vyšel z mapy do prdele. Tak se partí na mě. On to trošku nedostavil, ten kretén. Tak jo. Do prdele, taky si. No, takže Tak. Dobrý, nevadí, obejdem to. Hej, co to je? Hej, tam se jdem podívat, co to je za velkou kravinu. kde? Tamhle. Hele, to je vodopád. Ty vole, A tam je voda. Co to do prdele je? Hej, pojď, vezme si jaký bloky, jinak se zpátky na tu mapu nedostaneme. Když tak tuhle mapu stavěl nějaký hodně velký debil, protože když se tam nenapíše ani název, jako by kdo to stavěl. Je to fakt debil. tak prdeš mě už dneska nebo jak Já se tě portnul. prdele. To pá Weber. Vevr. Dobrý, jsem tady. Jo, takže. To by bylo. Teď tady ta horší asi část přijde. Ne, asi tak teď je to přesně ta horší. Teď přijde ta horší a to tam vyšlo. Tak. Takže. Hezky se tam. Takže tohle určitě dělá tak tady to se mi líbí, to určitě dělal nějaký největší borec, prostě víš. Jej. Teď ten vodopád se ale poved. Ten k tomu, kdo to stavil. Jo. Řekni, že to dělali v týmu, protože jeden, aspoň dva, ty vole. No. Dobře, mi se rozbila ta laťka. Tak to doplav. Já to doplavu, ale mi to nevadí. Dobrý, jsem na konci. Takže OK. No a ty si byl stejně rychle jako já bez té loďky. To víš, takže co tady? Aha. Jedu. Trošku jsme si zajumpli. Tohle Musím je tady- střílí skeleton. No, to je po mně střílí víc. To bylo paráda. To bylo pár excellent, o taká díra, ty vole. Ty vole, co to? Ty vole, já spadnu do jaký díry. To byl ses. Jo. Já dám back. Dobrý, teď se můžeme vyspat, pojď. Já jsem přišel a jestli, já to taky natáčím, takže jestli někdo kouká, jestli by někdo zkouknul moje video z mojího pohledu, tak by věděl, jak jsem to udělal. Jo, pojď se vyspat. Jo, počkej, vole, pojď teď šet ten skeleton ze strany. Dělej. To nemůžu už. To je tady. No prdele! Joj. Tady je brnko. Ne, Tady. Tady je brnko a mač. Jo. ty vole, těch tam je. Zabijem tady ještě tady ty tři a ty vole. Čekaj. Já bych tak prosil, aby si trošku nemluvil teďka chvíle, že mi natáčím a to je to. Jak jsi tam říkal, to máte zatáhní. Vole. Já to potom se stříhal, aby to nebylo Mám slyšet. kašel. Teď jsem měl kašel, takže jsem, já to hodně trpím samomluvou, takže se to nic neděje. No já pořád natáčím, vole, takže toto je trochu epic fail, ale to si nic nedělejte. Takže jinak jsem naprosto v pohodě. Akorát, že trpím tou samomluvou. Tohle tady jsem
normální člověk prostě nevyspí. Tak se vyspí jenom úplný retard. Jako ty vole. Ty já to mám úplně zalágovaný. To není fér. Ty já chtěl úplně láky, no není. To je paráda, ty vole. Taky by nás tam mohli dát krumpáč. Ty vole, pojď už se rychle vyspat. No, ještě to nestíháme, bohužel. dělej. Stíháme? Nestíháme se vyspat. Nestíháme. Dělej, dám, můžem. Já nemůžu. Já se nám postavil trošku dál. A sakra. Hej, karamba. Těch tady je víc a víc, hej. Tohle, musíme se jít rychle vyspat, pojď. On tady zabíjí svým masem. To vidím poprvé. Dělej, pojď, rychle teď. Nemůžu, já to nestíhám, vole. Já na hovno tu postel. Jenom má nezapomněl nám sem dát ještě krumpáč. Nevím. Ale pěkný dementi to stavil, jak jsem začal. Tak a teď se nám nechá vyspat, jo? Omlouvám se, ale to z důvodu, že nám jsme dali krumpáč, tak musíme použít trošku cheating. Takže tohle menší epic fail video za 1300 odběratelů. Tvrdí se na mě. Který do cílu. Jeden chlapec, který ho ani neznáme. No vyhodil se krumpáč, je máš. Hezky. Paráda. Ty vole, taky epic fail, hej, tady to video. Já nemám brnka, vole, tak proto. Takže pohoda Jess, jdu je tady mlátit, vole, chestplatem. Paráda jinak. Ty vole. Tady naspavnovaný. To je kde jsou ty spavnery? Všude. Máme tu dva postavil jaký fakt debil. To poslal nějaký penečí kreteň kam. Nevíš, kdo by to mohl stavět, takovýhle trapný ty vole. Určitě klípek. Jej. Sakra. Aha. Tady to spá. Já mám dva. Ty proč jak indián, ty vole, jak s tím peřím, ty vole, ty máš okolo sebe ty šípy. Tak klikejte těch spawnerů na ty těch tak tohle asi bude všechno z našeho videa, protože vole, tohle mapu nemá cenu hrát, ty vole, to je spíš větší epic fail, vole, než hraní, ty vole, takže... tak to nakonec. Asi natočíme jinou, ne? Ale bouchnu tady creeper, vole, a celý to tady rozsekal. Jinak, toto je asi všechno z našeho videa, my se s váma loučíme. A v této sérii nikdy neuvidíte. Takže čus.